Je to taková zážitková sociální rehabilitace. V podstatě každý rok se snažíme pro vozíčkáře zorganizovat jednu velkou expedici. Loni se účastnila právě Jana Teslová do indických Himalají, kde jsme s Janou projeli 2300 km v sedle sidekáry. V roce 2008 to byla zase expedice Zdeňka Krupičky do Maroka, 10 000 km sidekáře. A i letos tady pro Ondru připravujeme další projekt, který se jmenuje Titicaca 2010. Děláme v průběhu roku také další zážitkové akce pro handicapované na různých festivalech, výstavách. V podstatě se snažíme je zapojovat do motorkářského života. Ve sněhu, na čtyřkolkách, v sidekárech, prostě neskutečný zážitek. Tam jsem se vlastně s Radkem sešel a povídal si a nabídnul mi se přihlásit do výběrového řízení na expedici Titicaca. No a sice s obtížema, ale vyšlo to. Naše činnost je vlastně organizována dobrovolnicky, takže právě jsme vděční společnostem, jako je Astoria AS, která nás významně podpořila při loňské expedici do Himalají. I v letošním roce Astorka vlastně podpořila takový projekt, který se jmenuje Sidecar pro handicapované s Kliktronikem, kde vlastně handicapovaní lidé budou moci sami ten motocykl řídit. Kliktronik je zařízení na vlastně přepínání rychlosti, takže díky tomu ten vozíčkář si bude moct sám hodit vozík do sajdy a vyrazit si na výlet, vyrazit si na expedici. Takže ještě jednou velké poděkování Astorii. Dávám znamení, že mám mikrofon. Para bailar la bamba se necesita una poca de gracia, otra poquita y arriba, ay arriba. Yo no soy marinero, soy capitán. Para subir ese hielo se necesita una escalera grande, otra chiquita y arriba, ay arriba. Yo no soy marinero, por ti seré. Bamba.